C'est vous, là. C'est vous, là. Tak, pojďme. Tajo, Tajo, pojď, zrej. Prchej, prchej vizi. Ještě furt. Sivule, běž s nima dál. Ještě pojď vizi dozadu. A interu. Sivula heal, víčko heal. Dispel. Umřel jsem. Nikdo mě nehýl. Křížek jeden. Křížek, pojď s křížkem. Vizi ho nabere. Dispel, heal, víčka. Tahej ho. Sivule, ty běž pryč úplně. Zpátky k bossovi. Zpátky. Tak, heal ty tanky. Interrupt. Interrupt. Tak, Vizi strhne modrýho ze Sivula. Heal Sivula. A dispel. Nechoďte tam, on ho musí odtáhnout. A Sivule, ty běh bossu. Sivule, naber bossa. Sivule, běž zadem pro bossa. Heal Sivula. Vyleží svíč na Sivula, všichni. Tak, jedem Ada. Naberte to bossa. Overheal Sivula. Dobíte klidně, ať umře. Tam už ho nic nejde. Ten Ad nás nezajímá. Tak. Heal Sivula a zabijem. Teď už je to na krvi. Takový easy boss, takový drama.